Čau, ty sleduješ Foodshop, moje jméno je Dom a dneska další video o cool faktech, kterých se točí kolem tenisek. Měli jsme tu video o teniskách, které jsou inspirované jídlem, takže dneska si dáme tenisky inspirované pitím, protože to jídlo musíš něčím zapít, ne? Jako první tenisku tu máme Nike SB Dunk Low, který vyšel v roce 2003. Mají nickname Heine, takže jsou inspirovaný Heinekenem. Kombinují svršek z bílý kůže a zelený broušený kůže. A na patě je taková červená hvězdička, která i hned vyvolala to, že firma Heineken podala vlastně žalobu na firmu Nike a nutila je hrozně produkt stáhnout, akorát se nim už bylo pozdě, protože jakmile se ta teniska dostala do obchodu, tak se instantně vyprodala, ale nestihlo se jich udělat podle mě tolik a vlastně říká se, že jich je jenom nějakých 4000 párů po celém světě, což je celkem málo a je to grail pro každýho sneakerheada a i pro mě, i když nejsem nějaký hrozně vášnivý sběratel barevných tenisek, tak za mě je to jedna z nejhezčích Dunk Low od Nike SB. Když se na tu botu podíváme, tak samozřejmě to schéma nám opravdu jako připomíná to pivo, je tam prostě ta červená, červený tkaníčky, na patě červený logo, pak ten svršek kombinující zelenou a bílou, midsole zelená, outsole zase opět bílá. Akorát to, co fakt udělalo problém, byla ta hvězdička, protože Heinekenu se to nelíbilo. Asi taky z toho důvodu, že to s nima nějak neřešili, nekonzultovali a možná Heineken by z toho pravděpodobně měli nějaký peníze. Každopádně, jak už jsem říkal, je to must have pro většinu sneakerheadů, i když to není oficiální kolabo s Heinekenem, asi ne každý tomu říká Heineken anebo Heine. Jako další tu máme kolaboraci hned tří značek, a to sice Converse, Kith a Coca-Cola. Tuto kolaboraci můžeme znát už z předchozího roku, kdy vlastně Kit natýzoval takový bílej pár s červenýma vlastně detailama. Každopádně tenhle rok to vychází znova, jsou to Chuck 70s, takže taková ta úplně původní verze, které jsou za mě o dost hezčí než ty, co vycházely poslední roky a vychází hned dokonce ve čtyřech barvách. Ale za těmahle čtyřma colorways je vlastně hlubší význam, protože jsou věnovány čtyřem zemím, a to sice Spojeným státům americkým, Rusku, Francii a Číně. Co je na tenisce zajímavého, je to, že na midsole, vlastně na tom mudguardu vepředu, který máte většinou, abyste si tu tenisku nějak extrémně nevokopali, tak na straně je logo Kit, dále také vlastně ta oblast, kde máte kotník, tak je taková dostroje, jako kdyby byla ustřižená, čuhají z toho nitě a pak vlastně přes celou patu máte akorát logo Coca-Cola. Nejsem nějakým fandou úplně masivního brandingu, ale na téhle tenisce to funguje, v podstatě všechny ty čtyři colorway jsou krásný a myslím si, že Kit to dobře podchytil a tu tenisku dokázal udělat vkusnou, i když tohle je hodně tenký led, když na něco dáte obrovský logo Coca-Cola, tak ne vždycky to může dopadnout dobře. Jako třetí se podíváme na tenisky od LeBrona Jamese, který byly inspirovaný Spriteem. I když opět bohužel zase nejde o oficiální kolaboraci, teniska je vlastně jenom inspirovaná barvama Spriteu, je tam hodně ta spojitost, to, že počas NBA All-Star víkendu, kdy je Slam Dunk Contest, tak vlastně tu kameru, nebo vlastně celkou tu exhibition vždycky sponzoroval Sprite, takže tam je ta spojitost mezi basketbalem a Spriteem. I když si myslím, že po tom, co LeBron James nahrál legendární reklamu pro Sprite, kde byl i Lil Yachty a tak, tak by možná k nějakému oficiálnímu kolabu mohlo dojít. Tato barva se hodně používala na low verzích jeho hlavního modelu, kdy vlastně ta teniska ani neměla nějaký extrémní změny, jenom byla prostě v nízkém střihu. A pak dále taky na modelu Soldier, což je taková levnější verze, bych řekl, nebo levnější divize jeho modelu, ale musím uznat, že občas ty Soldier byly i lepší než ty jeho hlavní, měl jsem jich pár. I když ten dneska nevyužívá úplně tu klasickou zelenou barvu, kterou známe z dnešních dob, můžeme to vidět na těch plechovkách, ale další věc je to, co v nás evokuje tu klasickou zelenou barvu, jsou taky ty petlahve, v kterých se to prodává a vlastně ta zelená petlahev jenom kvůli tomu, aby to nějak díl vydrželo. Teď přesně nevím, jak to funguje, ale ta zelená flaška nepropouští prostě tolik světla, jako kdyby byla čistě průhledná. Ale klasický logo Spriteu má modrou,
a pak je tam taková ta voltová, až taková svítivě žlutá, kde je vlastně ten citrónek nad tím nápisem. I když všech modelů v této barvě není tak extrémně moc, tato barva má zároveň i takovou tradici, co se týká signature modelů od LeBrona Jamese. Pak tu máme model od Adidasu s názvem Munich, což je Mnichov, a celá teniska byla inspirovaná a točí se okolo Oktoberfestu, což je, jak to říct, veletrh piva nebo oslavy piva. Já nevím, prostě se všichni sejdou a ožerou se jako praseta. To máme rádi, to taky dokážeme v Česku. I když model Munich od Adidasu není až tak populární, myslím si, že tahle kolaborace tu tenisku dost oživila. Protože nejenom, že teniska je v taký béžovo-hnědý barvě, aby to sedělo s tím pivem a nějak celkově korespondovalo s tím Oktoberfestem. To, co je na tom nejzajímavější, je to, že ten svršek je upravený tak, že kdybyste si tu botu polili, tak vlastně to potom jenom steče. Nenasákne toto pivo, boty nesmrdějí a tak dále. Dále také na patě, která má tu přesně tu béžovou až taková vačeta, ten barvu vlastně prostě na tom backtabu zadní má takovou tu klasickou výzdobu, která je používaná v Bavorsku a tak dále. Můžete to vidět u nich na těch barákách, takže opět zase se tam podepsal kousek toho Německa. A to nejenom pivem, protože pivo máme rádi i my, možná dokonce i víc než vy v Německu. Teniska za mě vypadá fakt skvěle, barvy laděj, vidím v tom i tu inspiraci od toho piva a od toho Oktoberfestu. Kdyby se někdo chystal na Oktoberfest, tak určitě tuhle botu doporučuji, protože vypadá dobře, potěšíte je tam, že ta bota má takový příběh, že je inspirovaná vlastně samotným Oktoberfestem. Četl jsem, že je extrémně pohodlná a hlavně když si polijete pivem nebo to přeženete zpět a trošku to vyhodíte, tak vám to po té botě jenom steče, nemusíte se o nic starat. A jako poslední tenisku, tu máme tenisku Grit SD od značky Saucony. Ti z vás, kteří máte rádi kávu, prostě úplně milujete, žijete tím, tak inspirace za touhle teniskou je Pumpkin Spice, což je příchuť kafe, kterou podle mě lidi, kteří fakt se zajímají o kafe, tak ji úplně nemusí, protože pro ně je to takový ten Starbucksový výmysl. Každopádně jako každá správná holka, která jde z nákupu oblečení z pařížský, si prostě to Pumpkin Spice musíš koupit, hlavně když začíná podzim, protože prostě fotka na Instagram, chutná to dobře, uděláš to sladký jako prase, to je prostě paráda. Anyway, i když tohle asi není úplně pro každýho to samotný téma jako Pumpkin Spice, tak tahle teniska se celkem dost povedla, co se týká colorway a těch materiálů, které byly použitý. Myslím, že to fakt extrémně funguje. Bota kombinuje hnědou a oranžovou, kdy hnědá připomíná to kafe, ta oranžová vlastně pumpkin a na špičce máte takovou bílou nebo krémovou barvu, která vlastně má připomínat tu pěnu, která většinou na vršku je. Dále také na vložce a jazyku té boty můžete najít ten symbol toho baristy, který vám udělá to kafe, udělá vám tu kytičku, nebo já nevím, co všechno tam kreslej. Jednou jsem to zkoušel, mě to moc nešlo. Já to nehejtuju, já to obdivuju, jenom to nedokážu, tudíž to není pro mě dost dobrý, když to nedokážu. Tato teniska je mezi lidma, kteří žijou značkou Saucony, celkem dost vzácná, byla celkem i limitovaná a přiznejme si, že runners, který mají za sebou příběh, tak jsou většinou ty nejlepší tenisky a lidi je nejvíc hantěj. A já sám, i když nejsem milovník úplně runners a tak dále, tak tuhle tenisku bych klidně nosil, protože ta barva jako taková prostě funguje, příběh zatím je cool a kafe pije většina lidí. Ale ten Pumpkin Spice už moc ne. Kdyby někdo tuhle tenisku chtěl, tak vyšla už v roce 2016 a všude byla beznadějně vyprodaná, takže musíte hledat na sekundárním marketu a zaplatit za ní rape. Já ti děkuju za pozornost, opět tenisek, který jsou inspirovaný pitím, je hrozně moc, tohle je můj osobní výběr, klidně mi do komentáře napiš tvůj oblíbenou tenisku, která je inspirovaná pitím, můžeme se o tom pohádat třeba. Dávej odběr, like, sdílej video, uvidíme se příště. Díky moc.